Příběh Kmotra. Podle bestselleru Jaroslava Kmenty Kmotr Mrázek. Tvůrci filmu Lidice vám přinášejí velký příběh lásky. Bravo. Lásky k penězům. Jak se říká, všichni jsou ke koupi, anebo na prodej. František Vedra. Na první pohled vypadá jako spořádaný občan, který se plně věnuje své rodině. Nejhorší je smrt z vyděšení, víš? Proti nikomu svědčit nebudem. Já nechci nic jiného, než potrestat lidi, kteří jako pijavice vysávají všechny ostatní. Z bank a firem vytuneloval 4 miliardy korun. Místo, aby ho vedli jako pachatele, tak ho tady ještě vychvalujou. Měl byste radši dělat všechno pro to, abyste nepromarnil svůj život. To je totiž to jediné, co má smysl. Sešli jsme se tady kvůli privatizaci. To, co venku voní, to jsou naše prachy, Fando. Příběh, který potvrdí vaše nejtemnější obavy. Ty to toho necháš, nebo špatně skončíš. Obavy o propojení politiky a organizovaného zločinu. Stavte ho, klíčové fízlové! Fando! No, to je moje jako lentilky. Ale já tě nechcem. Kdy ty nehraješ na fauly. Trpělivost na všechny se dostane. Máme rozkaz zabavit vám počítač. Pravidla existují, jenom se musí dbát na to, aby se dodržovaly. Bude to takový nový archiv. A tenhle ten blb bude jeho hlavní hvězda. Příběh mafiána, který má na svědomí smrt nejmín 30 lidí. Film podle skutečných událostí, z kterého vám bude běhat mráz po zádech. Příběh Kmotra. Nový český film v kinech od 24. října.